Tak, zajíček jde do světa, potká vajíčka. Vajíčko si poklope na hlavu. A zajíc řekne, můžu tě opíchat. No, já šerši. Já ti dám na šerši. Tak pojď na to, vyliš mi koule. Chutnají dobře. Kde jsi kupoval? No já nevím, asi v Lidlu a ty? Svoji Lidlu, jo. No teda to je kvalita, co? Ukousni si to. Ať můžu do čeho strkat hlavu, ukousni mu to, ať může dělat. Sorry, nemám to Sakra, kde je ta pipina? Kde je, já chci už nějaký Jo, díra! Jo! Sakra, ona mi ukousne nohy. Ne, hlavu mi ukousne. Nemám hlavu, pomoc, horor, vajíčko mě chce sežrat. Jdi do prdele. Nasaž si, vole. Bolit mi hlavu. Bolit mi hlavu. Bolit mi hlavu. To je konec krásného příběhu. Ahoj, ahoj,